Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Dneska to bude s devítkovým německým metkem, heavy metkem, E50. Možná si všimnete, nebo si všimněte, že to není na mém účtu, je to na účtu Kuby, protože se rozhodl, že chce 50M, ale nemá tuhletu linii zatím rád, tak jsem mu to expim já, protože E50 je moje srdcovka, jedna z mých nejoblíbenějších desítek a proto jsem se nabídl, že mu budu tento úžasný tank expit. Toto byla zatím nejpovedenější bitva, kterou jsem s E50 měl tady u něj na účtu, možná i celkově, i když já mám pocit, že u sebe na účtu, když jsem to expil, tak jsem měl i skoro 7000. Možná bych našel i screen někde. Každopádně nacházíme se na mapě Vinice v krásném devítkovém matchmakingu, kde jsou dvě devítky na každé straně. A já jsem si s tímto strojem, který v devítkovém matchmakingu dokáže plnohodnotně hrát jako Heavina, což mimo jiné taky uvidíte v tomto replay, tak jsem se rozjel na mid a teďko to tady budu hrát přes Haldown a Sidescrap. Již hrajeme v patchi 4.8, takže dole si můžete nad HP barem se můžete podívat, že se mi tam už nabíjí ten skill, že po třech úspěšných penetracích se mi zvýší damage. Nyní to je nabitý a teďka tato rána, pokud ji trefím, tak by měla dát damage. Bohužel já jsem ji samozřejmě netrefil. Ten perk je velmi užitečný. Já u sebe na účtu jsem měl skoro 4 miliony expů na lightech, takže jsem si to okamžitě vyskákal nahoru bez potřeby kreditů. Takže to je úplně super. Určitě se můžete těšit v nejbližších dnech na za a review celého patche 4.8 a taky News from the Blitz za měsíc březen, který nám to přineslo docela hodně. Já si myslím, že se máte na co těšit. Mezi tím, co jsem tady kecal, tak jsem dostal už pár ran, nicméně se mi tady stále daří naprosto plnohodnotně odolávat nepřátelské T-34 a Tigrovi 2 docela dost mě cinkali. Nicméně tady teďka nepřátelský foch si řekl, že mě rašne. Ten vykřičník u toho damage znamená, že jste dali maximální damage roll. Střílel jsem gold, který má maximální damage roll 375, proto se tam zobrazil vykřičník. Ten foch mě tady chtěl velmi vtipně facehugnout, nicméně nezvládl úplně řízení a mně se podařilo bez toho, aniž by mi dal jakoukoliv ránu, mu ujet. Bohužel mě tam trefil ten Königstiger a i ta 34, ale stále mám ještě dostatečně HPček na to ujet a pokračovat ve farmení damage. Ten foch nyní po mně jede, já se tady počkám za tím kamenem, cinkla mě T-44, ale ten foch udělal chybu, najel ke mně jakoby bokem, takže já jsem ho dokázal zabít. Dále tady je ten Tiger 2, mě probila ta T-44, ukázal jsem jí bok věže a teďka jsem si nabil adrenalin, protože fakt jsem nechtěl teďka umřít na toho Tigra 2. Goldem pojistil jsem si penetraci, no a nyní ještě stále tady mám, byl to můj druhý kill, podle počtu nábojů je vidět, že už jsem si docela nafarmil a ještě tady je docela hodně damage, ještě tady jsou 2000. Nepohrdnu, tady jsem měl chybu, neměl jsem střílet na auto aim, měl jsem si normálně manuálně zamířit, přišel jsem zbytečně o ránu. Teď už tady musím být opatrný. Sice E50 má výborný pancíř a pro T-44 je frontálně takřka nemožný mě penetrovat, ale kdyby mě chytl na bok, tak bych zemřel a to by nebylo vůbec dobrý. Zabili jsme teda spolu s lévem T-44 a ještě tady zbývá objekt 704 na 800 a něco málo HPčkách. Není nic jednoduššího, lévé mu dal ránu, já ho zabijím, pojistuju si svůj třetí kill, s lévem jsme to krásně, tu bitvu v podstatě vyhráli a už se můžeme podívat na závěrečnou tabulku. Krásných 6289 damage, M-ko High Caliber, spojenec, ocelová zeď, 3 killy, expu si nevšímejte, jedu tam střední boostry u Kuby, 1486 base expu a já si myslím, že tato bitva byla naprosto ukázková, jak lze využít E50. Mimo to teda, že budou videa ohledně novinek ze hry, bude taky replay trio s E50, na to se taky můžete těšit, už mám pár hodně pěkných bitev. 21.19.19, to děl je opravdu úžasný, jedno z nejlepších děl na týru 9 na devítkových metkách si troufám říct. A je to fakt můj mazlík. Už jsem si E50 i devítkovýho petna zpátky zakoupil ke mně do své garáže, takže super. Někdy třeba na streamu si můžeme tyto stroje zahrát.
Tak jo, já vám teda moc krát děkuji za sledování. Pokud se vám video líbilo, určitě nezapomeňte dát like na tohle video, taky můžete odebírat můj kanál, aby vám neunikly další videa z mé tvorby, obzvláště ta novinková. Určitě jste si taky všimli nového intra, za což děkuji člověku jménem Dolarus, který mi to super intro udělal. To je k dnešnímu videu všechno, já jsem Xero, moc děkuji za sledování ještě jednou. Mějte se moc hezky a ahoj.